jeho východu se valí miliardy imigrantů. Brousí si zuby na miliardy z našich grantů. Česká kultura je v ohrožení. Ale to není ten hlavní problém. Allah vás chce pochytat. Nechali jste se nachytat. Allah vás chce pochytat. Nechali jste se nachytat. Allah to o vás ví, že máte rádi vepřoví, že jste z něj udělali pokrm národní. Ale to není ten hlavní problém. Protože trik je v tom, protože vtip je v tom, i když to není vtipný, ale jenom se to tak říká. Takže vtip je v tom, že kdo nejí vepřový, na toho teroristi nejdou. Allah moc dobře ví, kdo nejí vepřový, a kdo nejí vepřový, na toho teroristi nejdou. Musíte okamžitě přestat jíst vepřový, pro jistotu všechny jídla masový, Alláha to osloví, musíte okamžitě přestat jíst vepřový.